Ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k planéte našej Zemi? Najbližšia hviezda na našej planete, nie sú opätovane predavačky. Najbližšia hviezda, čo je k Zemi? Nevie. Ty vole. Dobrý, hele, z fleku by tohle to měl každý vědět, jo? Každý, kdo dokončil 4 třídy základní školy, tak by tohle to měl vědět. On ten vůl to neví, ještě se jde zeptat prodavačky a světe div se, tato neví taky. Dobře, dobře. Šátka dolina, čo najbližšia hviezda? Naše Zemi, čo? Guláš, on je oči na mňa. Co? Nemá odpoveď. On toho, kamera má toho, stoč. Najbližšia, čo môže byť? Najbližšia môže byť slnko. Ty vole. Viete, ako... On to nakonec dá. Doufám, že s tímhletím poznatkem seznámí tu prodavačku.